Nacházíme se na závodišti v Pardubicích, kde bude probíhat první ročník sportovní orby. Jsou tady zemědělské školy napříč Českou republikou. Před pořádáním té soutěže jsme udělali seminář, kde žákům bylo vysvětleno, co to je sportovní orba, jaké má pravidla, jaké má úskalí a byla jim ta orba prakticky ukázána. Jde o to, kdo nejlépe zorá ten pozemek, hodnotí se hřebenitost, hloubka, to znamená mít správně nastavený pluh, dobře umět jezdit s traktorem, dobře ho ovládat, no a samozřejmě klid a rozvaha jako při každé soutěži. Dneska jsem tady reprezentoval čáslavskou zemědělku s John Deerem 5720 a s dvouradličným pluhem Kverneland. Dneska jsem oral poprvé v životě a ten začátek to krásně šlo do hloubky a krásně se oralo. Dalo mi to hodně do života a chtěl bych v tom pokračovat dál. Naše škola má v orbě velice dlouhou tradici. Má i řadu významných oráčů, našich absolventů, kteří získali různá ocenění a dokonce se zúčastňovali i evropských a světových soutěží. Čáslavská zemědělská škola přišla se závody v orbě jako první, kde se pořádali v roce 60 a později teprve se začalo oficiální mistrovství Československa v soutěžní orbě. Po revoluci byla Čáslavská zemědělská škola zase první, která znova rozjela soutěžní orbu a zahájila úplně novou éru. Myslím si, že to je éra důležitá, aby zase mladí se naučili dobře orat. Potřebujeme tu mladou generaci, aby ty, co odchází, měli své následovníky a mohli jsme zaručit kvalitní soutěže a obsazenost těch soutěží. Tyto závody jsou významné tím, že napomáhají popularizaci zemědělského školství a zemědělství jako takového. Udělil jsem záštitu místopředsedy zemědělského výboru a věnoval jsem tento putovní pohár. První ročník sportovní orby střední školy jako takové nestojí ani korunu. Díky sponzorům, díky podpoře Ministerstva zemědělství jsme zajistili dostatečné množství finančních prostředků, aby všem školám jsme veškeré náklady uhradili. Významným sponzorem je přední výrobce zemědělské techniky a také pluhů v České republice Opal Agri Opava. V České republice je spoustu soutěží, které reprezentují orbu, ale žádná z nich se nezaměřovala na studenty. A my jako firma Opal Agri jsme si řekli, že je potřeba zapojit do toho dění ty žáky, aby měli možnost ukázat, co umí, protože si myslím, že je potřeba dávat mladým lidem prostor. Takže jsme se rozhodli uspořádat tady tuto soutěž, tak aby si ti studenti mohli opravdu porovnat mezi sebou své zkušenosti, své dovednosti. A to se povedlo, protože žáci tady přijeli, je tady velmi dobrá atmosféra a osobně jsem překvapený z velmi vysoké odbornosti a z velmi vysoké kvality této soutěže. Jezdil jsem za kategorii jednostranné pluhy, dvouradličné. Jezdil jsem za Tor Proxima 80 s pluhem Kverneland. Skončilo to tak, že jsem zůstal na prvním místě, ale mezi prvním a druhým místem byl jeden bod rozdíl. Hodnocení bylo velice složité, protože první dva soutěžící byli velice vyrovnaní a to samé bylo na třetím a čtvrtém místě. Takže výkony, které ty soutěžící předvedli, byly dobrý a určitě je to dobrá pozvánka pro další ročník. První ročník byl velice zařilý, protože když se podívám na orbu, kterou tady předvedli studenti a učni, tak ta orba je velice kvalitní. Já velmi kladně hodnotím celou přípravu té soutěže. Pomohli nám studenti ze střední zemědělské školy Čáslav a my věříme, že to takhle půjde dál, protože bychom tu soutěž rádi udělali jako putovní a rádi bychom do budoucna, aby se ty školy v tom organizování této soutěže střídaly. V roce 2024 by se druhý ročník sportovní orby měl konat v Opavě při slavnostech takzvaného Otického zelí. My jsme strašně rádi, že tady ty školy přijeli a že máme i pro ten druhý ročník dobrý vstup, že ti lidé chcou přijet znovu a chce přijet více a více škol.